Platím za to 12 měsíčně.
nemám problém na tu televizi, zavolat si vole z první linky v podstatě a internet, tyhle, ten šlape, ty vole, na Wi-Fi, ty vole, že vůbec jako, to je rychlost toho, že to nepochopíš. To má jako UPC, jo. Nečekáš, že to fakt něco máš tam. A kolik máš programů teď? 200. Ani je všichni neprojezdí. Je jenom tam, jenom ta hlavní 70. Mi trvá skoro 45 minut. Už to by tady byl všichni. Jo. A ujišťu, že jsou lepší jako útlučku. I když? Jo, fakt jsou dobří. Ale nejsi to nějak jako nefunguje. Problém mám jenom v tom, a to musím si říct. No to vůbec, porno kanály teda. UPC je Ale je pravda, že platí 12 měsíců minima. To je pravda. 12 měsíců minima. Máš třeba někoho, kdo platí, ale i třeba i ten telefon, prosím, dále bez internetu. Tak to jo. Někdo prosím platí 600 vole za můj internet, nebo můj hlavu něco, tak jde nějak. A dobrý, ale tak si žiju. Já si tady si žiju, já jsem v životě nezačnou. Tak nebo sám ještě, no, ale to je to, jediný, co mě sere, je, že já jsem trouba a vím, že na to na tu UPCčku... Dobře, teď to povědej. Na tu UPCčku se dá ty vrátit spousta jakoby filmů nebo který už byly bude hrát. No a v tomhle já jsem ten blb, já to nemůžu. A já tam nemám ten kabel na vědě. Já to mám a já to nemám. No, rozumíš, v tom to je, že já potom třeba vidím, ale viděl jsi včera na tomhle tom kanálu tyhle ty věci, říkám, neviděl. To si pust, tak si to zpátky. No, tak jo. Ale já si to nevrátím, protože blbec, tohle to nemám co řízení. A už kolikrát jsem si říkal, že zavolám si platit ten technik a my se říkali, jak to říkal. Tak tam teďka je kabel. Takže všichni to mají. No. Mají matka na tom účtu taky funguje, že si vrátíš zpátky třeba tři dny starý, se bude hrát, jak se opustíš, nebo dokument, nebo něco. Já prostě sázím na to, že to budu zase opakovat a trefím to. Rozumíš, jo? No, já máš mi volno. A já mám mi volno. Já mám mi volno. Člověk. Něco takové zbyšení. Já prostě fakt je to myslím, že ty podávaj tohle, tady se užívá tohle to a až tu trefy, hele včera